turnaji o tom nebavila, takže nevím, co vlastně Jirka nabízí. A nebo jestli to k tomu, aby nás nepískal, aby jako by to třetí družstvo, že ho dávali dohromady strašně dlouho a že ho taky jako nemají vždycky kompletní, takže by tam třeba nějaký psa navíc, jako by, že jako teoreticky, ono stejně tě nemine ta licence, to se jako by vyřídit, tak jak jo, toho 16. ono 15. prostě. Super! Hodíš prostě do mailu, do příjmu, pofotíš tam prostě a peníze pošleš hned, tak přiložíš k tomu jako by zaplat o tom, že jsi to jako by zaplatila.